Chceme nabírat vojáky a ty chtějí sloužit v armádě 21. století a chtějí jezdit, používat techniku, která tomu 21. století odpovídá. Takže je pro nás skutečně prioritou to, abychom těžkou brigádu vybavili, aby měli prostě odpovídající techniku a aby měli odpovídající počty lidí. Mám dohodu s panem ministrem financí, že pokud by se skutečně podařilo tu zakázku zrealizovat, že dostaneme finanční prostředky mimo rozpočtový rámec. Teďka v tuhletu chvíli nejsou ty společnosti tím, že se vyřadily nabídky, tak nejsou ty společnosti vázány těmi cenami, které dávaly do toho výběrového řízení v tom počátku. To znamená nějakých, tuším, že tam obrana nám říkala, že to bude něco kolem nějakých 54 miliard korun, tak ale to bylo z údajů a z čísel, které se zpracovávaly někdy před těmi 5, možná 6 lety. Nejenom bojová vozidla pěchoty, 7. mechanizovaná brigáda potřebuje i tanky, tam nás čeká ta modernizace taky během nějakých 2-4 let, nebo respektive rozhodnutí o buď to další modernizaci, anebo nákupu. Já si prostě myslím, že nemůžeme donekonečna modernizovat staré sovětské stroje. Já udělám všechno pro to, abychom závazky vůči Severoatlantické alianci, ale i vůči sami sobě, protože i my to máme v našich strategických dokumentech, které schvalovala vláda, teď je jedno, jaká vláda to byla, abychom je splnili.